přímo před náma. Stoj na místě, ať náhodou nehodíš jako dvě C4 na každou jinou. Takže tuhle, jo? No. Přesně. Tak já se budu kryt za tu retu. Vezmu fuel zelené. Cože vezmeš? Jo. To tady chlapci, já vím. Tak jinak bys tam nepřistal, že jo? No tak tureta nám kreje vchod, což je super. Máš nabitý výbušný? Jo. Mám, mám tu nabitou tu vysokou rychlost, mám tam taky tam střílej. Máš jich víc? Base jsem uzupal. No taky nech, to bude vždycky stačit na. Ne, nemáme u sebe. Už mám stříl, jo, ty jsi to. Vejď, koukáme se mnou trapka. Jak tam vypadá? Mám střelit do těch těch. Máš vysoko rychlostní? Ne. Tak jdi pro ně sedma. Tím se to líp doráží. Přijď a budeš další. Ty píčo. Prej přijď a budeš další. Jo, mám tady dvě ještě. Tak je přines. Když jak se minky. Třeba mi dám střelit? Takhle jí střel, pojď sem. Ne, couvni si. No. Stůj tady pod ním, takhle tady. No. Tak a měř na ten horní roh tam. A ne, na to je. Byla tam plamenomet na tu. Viděl jsem ten fuel. Ahoj, můžu se přidat? Ahoj, ne, nemůžu se přidat, sorry. Ach jo. No, můžu volat teďka. Tak mám to tam střelit já? Já to střelím. Jo, jo, nápad. To je nápad. No tak tam střílet. Mezi ty dveře, do toho trojlenku jdu prostě. Počkej, já teďka nevím, co tam mám nabitý. Jo, dobrý, mám. Vysokorychlostní. Poslední vysokorychlostní. Jo. Čup. Jo, nabijím, bejt. Jsou dole, nabijím už v obyčejní. Pět fuel, tak to nebyla ta, ale byla to lucerna nebo lampa nebo něco takový. Jo, teď ty dveře byly fake, to je jedno. O, super, sedmo. Žebřík máš ještě? Zalez, jo, zalez. Jo, jsem zalezlej, no. Vypušný. Tudy to neslyším, ani nevidím. Taky ne. Tady dávám si dávku do žíly jednu. Vždycky heráček, dobrý, jdeme. Zales. Jo, zales. Vybušný. Dole. Můžeš sem dát žebřík, prosím tě, já se budu se bojit cítil lepším žebříkem. Díky. Garážovky. Mě to vede kam teďka. No teď to vede. Mám pocit, že tady to bude základ, ale tady ten vnitřek. Mm, asi jo, takže tam bude lutrumka možná. Je to bylo hanikomy pod náma. Nic. Už bude. Máš, hoď mi C4. Nemám C4, měli jsme dvě. Jo, ok. Takže dveří? Jo. Kolik mají? Pět, šest. No, už jsou dole. Další dveře. Ty jo, teď už to vede do toho čtverce, ale. No tak dobrý. Ty vole, počkej, vejte, já je odsad hitnu. Kolik máš raket, hoď mi nějaký. Nemáš tři. Tak ty vole, když běžíš kousek od nich, vole, tak se nedíš, že to slyšíš. Počkej, já si trošku stupnu dál.
bude se vidět dole. Momentík. Další lucerna. Jo, tak to možná už bylo v druhých po stranách. Okay, takže do středu, jo? Jo, ale jako je blíž těm dveřím. Vypušni do dveří. Ne, počkej, ne. Raketu. Těm dveřím. Co nic dozadu a no. Blíž ke dveřím. Kterým dveřím? Tam těm dveřím? No, těm co nejde o tebe. Chytne tě to. Ne, nejtlo mi to. Dobře, super. Hej, táčeknu vršek. Jsou tady výbušní náboje. Jo, jdu tam. Na oboje dveře. Postele. Bedny, bingo. Máš sakery něco? Počkej, ticho. Nutí, nemáme čas asi silnou. Turetu jsem slyšel, ne, já jsem slyšel turetu. Bo. Vezmi si krumpáře a nič. Nice. Máme tam to. Máme heal nějaký navíc. Jsi až prdel, ne, ty vole. Co je, kupáču? No, oh, kámen, super. Kámen na hýle. Zbral jsem ti jábka? Jo. Sorry, tak jdi trochu dozadu. Co tam bylo? Hovna tam byly, postele, vole. A co to v těch bednách? Kámen a hýly jenom, tam jsou dobrý. U ní posílám další. Já se snažím. Mere zase jsem mrtvý. Ještě na jednu raketu mu přijde. To je ještě na jednu raketu, jsou ty garážovky. Jo. Tak, posílám vejt. Bedny. Děláš si prdel, vole. Uně. Vypušni do obou dveří. Cesta dolů. Máme cestu dolů, nemám rakety už. S basky půjdeme přes strop tady. Cože? Přines rakety z basky, jdeme přes strop. Ok.
Kolik raket asi? Nevím, třeba řádek, já nevím. Máš ještě žebříky? Jo, ne, nemám. Tak ještě vydáš, že? Poslední. Na rakety. Takže do toho středu, jo teda. Ne, do tady ty. Do týhle, tak. No, tak bacha. Budem se střídat, nebo takhle no. Tak já budu střet tamhle do toho rohu. Veď. Ty piče, že jsi to řekl, už jsem tam chtěl poslat. No, posílej. To bude, pojď, veď. Vezmu výbušně, no. Jo, to má. Výbušně, pojď. Zdá se mi, co se dělá. Ty piče, to bylo dole. Paráda. Autorizačka mám pocit, jo. Zničí, tady je nová. To nám čím zničit kurva, jo výbušný mám vlastně. Jo, potom! Jej dole. Máš dřevo? Nemám. Med. Komponenty. Kudy tamhle jsou? Metal face maska. Jo, tamhle z druhé strany, nice. Komponenty. Zničit tady ten rám celý. Jaký? Tady ten, na ten, co to drží. Ten regál jako. Jo. Right. Nemá čas kurva. Jo! Mora, ti ho rozumím. A ještě ho zaraz. Já vím, dobrý už. Tak už píču, jo. Potom už aby natáhla, počkej. Tak je to pošlo. Okay. Ty vole, bych chtěl rozsvítit kurádím mrtku. Ale dřevo tady není. Vyboším do těch dveří. Nikdo jsem vytnul. Mhm. Bacha, tureta tam možná bude. Bo. Není. Jo, je tady, ale to je naše všetná trapa. Jo. To je v těch bednách. V raně. Náš nek ještě zpátky. Super. A kličku, raketu. No, kámo, jestli wait, to... Jestli jsem našel autorizačku, tak vole. Mrtkově banál. Já jsem zase umřel, a jsem ale křivej, se naučím mířit. Já těž tak pak naučím někdy střílet, vole. Udělat ještě opravu hry z telefonu. Ty jsi venku? Jo, jsem já. Podovíc. Tu mrdám, jak nejsou ty dvě bejt, já jdu pro campfire a pro dvě. Asi, skoro jsem mi po tobě holka.
tam jde? Ne, můj negev. Ještě náš gear tam není, jo. Tak tady naše MK. Super, moje holka. Ať mi to navalí. Tvoje MK. Holka naše. Jo, taky moje, vole, nebo tvoje možná. No, oba dva jsme měli. No, I'm not admin. Píčo jsem se lekal, ale ty vole, píčo. Chci hlavu toho zmrdat, když tak, jo? Jo, můžeš, tam, jestli tam, shop. Ale já nemám to, čím můžu vytěžit. Krumpáč taky nedává. Krumpáč ne. Tady je sekera u mě, nahoře vpravo. Paráda. Tady. Já počkej. Jo, super. Pozor, počkej, než tam se budeš střelat. To je skýrem do mezi naše trofeje, díky. Nice, pod tím stolem. Pod tím workbenchem. Počkej, wait. Milé překvapení. Už se to najdu. Ukaž milé překvapení. Ty piče, tady to hoří ještě. Ohohoho! Ty krávo. No tady. No, je to no. Nej, tady musím pobrat tady ty věci, co tady jsou. No já v pohodě. To taky ne. Tady čapnu max ty granáty. Ty pičo, ty vole. Jo, ty Turci jste si měli položit. Oh, moje MK, díky. Já nevím, chceš pokračovat dál. Vypadá, že máme všechno komponenty, tak. A je tam ještě něco na zničení. Jako jo, ale nikam to už nepovede, podle mě. Tady tyhle dveře už nikam nevedou, to určitě. Přenášet věci nahoru do těch beden horních. Tady je strašně moc látky. Jo, já kraftím bednu. Teda máš dřevo, takhle. Já jsem bordel. Skrb už nepotřebujem. Tady je prázdná bedna. Nevím, kde je nějaký kit, vole, po světě. Máš to, máš kladivo. Ne. Potřebuju kodlok. Kodlok tím, že bych... Nemáš železo na kodlok. A kde spí ten druhý? Jo, on spí asi u PC. Ty komponenty chce ještě vzít, ale a ty na zbraně tady. Že já nemám místo. Pojď si sem dát kodlok. Kam? Naše base kanál. Hej, tak už přenášet do basecky. Ale náš gear tady není vůbec, ty vole. Ještě rejdem tu... Ještě rejdem to v tu druhou, no, přesně. Jo. Je, já si vždycky tady s tím skokem hitnu, kurva. No. Co ti hejto? Jsi skočil ze střechy. Proč? Tady
Medved utočil. No. Tak on se nevěděl, že tam je. To je asi za to byla pejská. Ty fakeové dveře se mi povedly, akorát nepočítali s tím, že tohle ta raketa vyjde na stejnou, když to nabídná hůř z těch vedlejších. Nebyl to profit, ale máme platy naše věci a to je hlavně. A hlavně bude další velkou bejsku na sedlu. Čebolka. No pojď k taťkovi. Ty jsi pobral ten, jo tady to je. Pojď, ne, pojď. Můžu si vzít, co tam zbyde? No, ty vole, jako můžeš, ale on se to dřív despavne. Já jsem nekolik zbraní nevyužiješ. Tak tam to ještě, tam ještě autorizačka plná. Říkal jsem, že to umí nafarmený o víc. Ještě ty peně je dost věcí. Tři věcí. To je v jaký dolní bedně? No, tam je bedna jedna přece. Jako ty komponenty myslíš? Ne, tam je bedna, jak by ta moje bedna pevná. Tam je MK tak. Tu už jsem... Nevzal. Jo, tady tu. No, teď už jsem tu vzal. Vejte ještě autorizačku tady. Ty kundy mi z té M4 sundali ten holosight, vy buzeranti. To je ten holosight. Ne. Počkej, to byla moje M-ka v tu bědě. Aha, tak ne, hovno, to nemohla být tvoje M-ka, když jsi si ho nechal. Já jsem ji tam dával, já jsem si bral místo na go. Jo, takhle, aha. Teda já jsem si bral na gef místo. Máme plný bedny, musím vycraftit. Materiál název tady do toho routerzičky, to je jaký kod. Beru mikiny domů, pak jsem přeskynul. No furt ne náš gear, takže ještě jenem tu, ty vole. Tu vedle. Já mi píčo, tam budou říká rakety, vole. Tam vedou tyhle dveře. Jaký dveře? To jsou nahoře dveře, které nevedou dolů ani nahoru. Tak fake. Ne, vidím tam další pece. Tak fakt. Dvě nebo tři. Bedny tam nevidíš, počkej, vejc, kde jsou? No, bedny ne, to je strojní, tam jsou pece. Tady. Jo, a jo, a jo. Jo, máš pravdu. No, to je sedem. Gír. Jo, ty jsou fakt pece. Kde nejsou poslední dva řádky věcí domů? Ty jsi si všiml, že tady nechali pootvíraný jen otevřený jedny double doory, jo? Ne, to jsem otevřel já. To jsou naše. Jo, takhle. Aha.
OK. Takže teď jdeme ještě tu vedlejší rejnou, tu vedle. Mhm. Tady ještě furt chybí ten jeden cápek, vole. Pejte tam, pošli však spray. Tiskou dřevo. Já vystřelím, bacha. Ok. Sani svině. Jsem mrtvej. Píči. Je tam plná útrumka věcí. Mám tu Jarka, a jo. Ty píčo, vidím. Počkej, nám jedu do. Nevidím tu, ale nevidím tu shotgun trapu. Já vím kde, a ji zabiju. Ty píčo, kámo, to, tam je tady další bedna komponentů. To jsou zmrdí, ty vole. Čekám tady na tebe. To je velká bezka na odlákání. Já si tady vyházím věci, jo? A já ani vidím. Já jsem nečekal asi, že budeme mít ale tolik raket. A kde se kam jim, kdyby si mi zaházal k další shotgun trapě? Víš, kde ta shotgun trapa je? Mám tam poslat raketu. Ne. Posvětlu. Ty vole, já cítím šťavnatý luď. Luďík. Já jsem ho i viděl. Jako ty jsi ho i viděl? Já jsem s tím otevřít bednu. Pak ti rozprcela shotgun trapa. Vidíš jí? Jo. Nice. Ona je tady něco. Jo, jsou namrdaný vlcem. Ufufu. No zatím. Jsou... Jo, jsou namrdaný vlcem. Ukáž. Ano, dej mi ty výbušný náboje. Ano. Sice to není profit, ale ano, ty píčo. Hej, to ještě nakončíme. A ještě tady jsou střelná. A náš gear je tady. Yeah. Jo, nimi, pod nimi. Vrám tě. Kolik chceš ještě? No, dobrý. Ne. Já chci toho druhýho, ale ještě najít. Není to on tady? Ne, to jsem já. Počkej, vy tam čeknu berek. Odkrytá autorizačka. Další. A moje boltka. Jo, my ti to nebudeme vyhazovat, neboj. Tvoje boltka. A jo, tady pec. Teda ta bedna. Uka. A jo, ty vole. Zmrdí. A jo, naše boltka, ty vole. Tady nechal otevřenou autorizačku. Lol. Počkej, jej smažu. Autorizuj se, dám tam kolo. Co kakati? Máš železo tady, nejde tady železo.